the city, who will be crowned champions. Bílkův odkop. Škoda výborně prodloužil. Van Kessel může pádit do pokutového území. Chtěl ještě předložit tutovku Zmrhalovi. Právě Zmrhal vracel míč do 16. Souček. A pak už nic. Zvýšit tlak může z levé strany. Jan Bořil. Souček. Deli. Souček. Bílek. Mikula. Van Kessel. Keňa. Van Kessel si může vybrat spoluhráče. A je to 1-0. A kdo dal gól? Nemusíte hádat, ta odpověď je na bíledni. Milan Škoda, ale musíme pochválit Keňu s Van Kesselem. Ano, krásná kombinace na pravé straně. Tam to Gando nezvládl, spadl a Van Kessel měl strašně moc času na tu přihrávku. Škoda v té úvodní části trochu zaváhal, jako by nevěděl, kam má naběhnout. Nakonec skoro nikam nenaběhl a zůstal stát, ale ono to bylo vlastně to nejlepší řešení. Dej mi to sem na stoličku. A vidíme, že ta přihrávka šla mezi nohama, ještě byla trošku tečovaná Taby Mangou a Škoda pak už měl tu pozici opravdu jednoduchou. Ale krásné bylo sledovat začátek celé akce, kdy Keňa ukázal Van Kesselovi, co po něm chce, a aby si rovnou šel do narážečky. Takhle by to mělo vypadat. Si dosáhnout nikdo ze spoluhráčů. Tohle je pro Bílka. Keňa. Mikula zpátky k Keňovi. To je na střelu. Keňa si dal balón na svoji slabší pravou nohu, ale i tak protáhl Letmece. Byť asi rána šla mimo. No, šel to tak možná do tyče nebo do boční sítě, Letmec prostě chytal, ale Kessel nedobíhal a proto Estonci balón uklidili do autu. Keňa. Zašel hlavu Tabyho Mangy, Souček, ten střílí rád. A nebylo by to poprvé, kdyby tečovaná rána tohoto mladého záložníka skončila v ráně. Tentokrát ale tečoval Škoda a proto to není ani aut, ale tady ještě ta první střela. No, nebezpečná. Letmec si rozhodně nebyl jistý. Slavia sice musí honit ztrátu, ale ten zápas je opravdu dlouhý. Stačí vyhrát 2-0 a navíc se dostala do toho jednobrankového vedení a rozhodně teďka není důvod spěchat. Van Kessel a jeho další pokus o centra, nakonec toho byla ne úplně čekaná střela. Letmec se musel hodně natáhnout. No, asi to takhle nechtěl, bylo to pacírkou a ten balón se tak zvláštně kroutil. Je otázka, jestli by zapadl do bránu, každopádně Letmec to jistil. Škoda ukazuje Mikulovi, byl jsem sám napravo, kdyby si dal delší balón. Keňa. Ne. Ale znovu Levan Keňa. Až na střelu všechno klaplo, Škoda netrefil, Van Kessel, ten už vůbec ne. Hund, pronásledovaný Mikulou a taky faulovaný Mikulou, ale Hund udržel balón až do té doby, než se mu na kotníky podíval hodně zblízka Jiří Bílek. No, myslím, že teď rozhodčí vysvětluje Bílkovi, že nepískal jeho faul, ale právě to tahání za dres od Mikuly nechal výhodu, ale pak balón přišel. Tohle byla velká škoda, protože vlastně Levan Keňa všechno udělal tak, jak měl, jenomže nepropálil dobře postaveného Letmece a potom na hřišti už je s číslem 17 Jaroslav Mihalík. Jaromír za Jaromíra. Zase perfektní zákrok brankáře Levádie. Letmec se nechal vidět. To je to, o čem mluvím. Josef Hušbauer je výborný střelec, potřebuje hrát někde za hroty. No, brankář teď špatně vyrazil balón, možná se to ani nedotkl, ale při té druhé střele, která Hušbauer sedla skvěle, zasáhl výborně. V Maďarsku.
Souček. Mikula. Van Kessel. Souček. A to je takové obehrávání jako vházené, ale nikdo ze středu pole si nejde pro balon. Teď Hůžbauer. Van Kessel! 2-0! Třese se Eden, třese se Petřín, třese se Praha, protože Van Kessel posouvá v tuto chvíli Slávy do dalších bojů v Evropě. Tak tím nejméně pravděpodobným způsobem Van Kessel skóroval. A tentokrát tu zadní teď zavřel velmi dobře a centr vypadalo, že se snese do prostředka, ale nakonec ani jeden z dua. Škoda, Morozov na ten míč nedotáhl a Van Kessel tam vlastně nepustil Ganda. Navíc zakončení koníčkem velice složitě řešené pro brankáře hostů. Dobrou práci, velmi dobrou práci odvedl Bořil. A teď si myslím, že Gando bude první na tapetě v kabině, až bude trenér Prince rozebírat chyby, které se staly, protože nechal Van Kessela skákat v Předku to otočit. Hůžbauer. Ještě jednou Josef Hůžbauer. Mihalík. Výborně to vymyslel Jaroslav Mihalík. Tečovaná rána skončila těsně vedle, což viděl Jan Kodeš, který se přišel podívat na fotbal. No a Lapmec se po té teči jenom modlil, aby to šlo ven, což se taky nakonec na neštěstí pro Slávy stalo. Gnádeu. Škoda. Přihrál Keňovi, vůbec nevím, jestli o něm věděl. Keňa podruhé dnes ve veliké šanci.